Uncle Henry, we want to say goodnight to you. Vydržet. No asi tak. Tak já jak na nic doufám, že tady můžete a třeba jak se tady můžete. Vypijte, co chcete, jestli to chcete, když se tady vyspěte. Uvíte se, kde chcete. Uvíte se, s kým chcete. Tak prostě přeji vám příjemnou zábavu a lápek. Na zdraví. Králi. Já nevím, s kým ještě. Dneska se snažila, tak počkej, ještě. Jo, jo. A ještě skvělé oslavenkyní. Tak. Co tak nějak očukala každý osm. Na zdravé. Kateřina krásně pracuje. Já vím. Pořádně. Jdem pořádně. Pracujem. Já to poslím, bereš to všechny. Jo. Zaběžte. On vás dojde. On pak musí brzdit a pak už se mu jde chce. Chcete si to, tak tady jsou dvě akorát, no.
Ale tak musíš jít Káťa pro ten kámen. To není dost zlé. Ej, kučuj, to doprčela, dělej. Kručuj, Káťa to rozpadne do tý vody. Boh, já se vyčítala. Jsi rychlá. Já. Se toho bojíš ještě, když jsi Honza. No, musíme jí vyhacovat, ale to pak už jela. Ještě, metr. Ještě. Já to sám nehybat, klidu. Pod kontrolou. Mám to skýtičky. Jste trošku poslíte dole, jasku. To nepraskne. Ne, to je v pohodě, Káťo. To dáš. To dáš. To je počkej, dáš ti takovou váhu, spadne z ruky. To je to úplně jak svině. Už jen to sejku. Už máš, Káťo, a pak jsi to zpátky, jo? No. Vidíš to? Oni by, že je snad každý.